Dobrý den, dovolte mi, abych vás přivítala na tiskové konferenci města Bakov nad Jizerou, na které byste se měli dozvědět aktuální informace o dění v našem městě a dále o projektech a akcích připravovaných na nejbližší dobu. Úvodem mi dovolte, abych představila všechny, kteří vám dnes budou podávat informace. Je to pan Václav Grinwald, místostarosta města, paní Lenka Koucká, tajemnice města a pan Aleš Konývka, ředitel městské policie. Nejprve vás seznámíme s investičními akcemi města, podpořenými dotacemi, dále s ostatními opravami a plánovanými akcemi na nejbližší dobu a s postupem prací na obnově městské zeleně. Dále vás paní tajemnice seznámí s vyhlášenou veřejnou sbírkou ve prospěch sourozenců Řezáčových a s vývojem situace v oblasti spolupráce s úřadem práce. Ředitel městské policie vás seznámí s činností městské policie a s aktuálními problémy bezpečnosti ve městě. Začneme tedy investičními akcemi. V současné době realizujeme dva projekty podpořené z regionálního operačního programu Střední Čechy, a to zpřístupnění školských zařízení v Bakově nad Jizerou, tedy oprava části ulice Jungmanova, Palackého a Školní. A dalším projektem je modernizace budovy knihovny a muzea v Bakově nad Jizerou, oprava části budovy knihovny a částečná obnova interiérového vybavení knihovny a muzea. V současné době je také připravena projektová dokumentace na průtah Boleslavská Husova. Zde se jedná o ulici Krajskou, nicméně město Bakov nad Jizerou se zavázalo vyhotovit projektovou dokumentaci a tuto předat Středočeskému kraji, tak aby Středočeský kraj mohl provést rekonstrukci této silnice. Je také dokončena projektová dokumentace na kanalizaci Malá Bělá. Čekáme v současné době na výzvu a pokud zastupitelé podpoří tento projekt, tak bude podávána žádost na odkanalizování naší místní části Malá Bělá. Tato akce by měla být poměrně významná, protože se řádově pohybujeme kolem 80 milionů. Také je připravována projektová dokumentace na opravu místních komunikací ulice 5. května u stadionu Školní a Rígrova jako navazující projekt na již zmíněný projekt zpřístupnění školských zařízení v Bakově nad Jizerou. Dalších z podaných žádostí o dotaci je dotace na rekonstrukci zdravotního střediska. V současné době čekáme na vyhodnocení této žádosti. Pokud budeme úspěšní, měli bychom zateplovat stěny a strop této budovy, obnovovat fasádu, vyměňovat okna a dveře této budovy, neboť zdravotní středisko není v dobrém technickém stavu. Další dotace je protipovodňový varovný systém a oprava zřícené stěny u hradu Zvířetice. První z investičních akcí, která je v současné době realizována, je projekt podpořený z regionálního operačního programu Střední Čechy s názvem Zpřístupnění školských zařízení v Bakově nad Jizerou. Tento projekt byl připravován v loňském roce s ohledem na špatný stav komunikací vedoucí k základní a mateřské škole, ale zejména z důvodu zajištění zvýšené bezpečnosti silničního provozu právě v této lokalitě. V průběhu měsíce října 2011 byla zastupitelstvem města přijata dotace, v únoru letošního roku byla dokončena soutěž na zhotovitele, kterým je firma H-Intes. Podařilo se vysoutěžit částku 6 milionů 249 tisíc, z čehož 27,5% bude hrazeno z rozpočtu města. Projekt by měl být dokončen do konce srpna letošního roku. A nyní prosím pana místostarostu, aby informoval o průběhu této stavby.
Tak stavba probíhá v ulicích Jungmannova, Palackého, Školní. Ulice Jungmannova je z 2/3 již hotová. Ulice Palackého bude probíhat cirka do začátku července. Ulice Palackého bude trošku specifická, protože lidé byli dříve zvyklí na to, že ta ulice vedla přímo, když to nyní v těch ulicích budou zálivy a ta ulice bude mírně vyosená, takže se změní trošku jejich profil. Co se týče ulice Školní vzhledem k tomu, že je blízko školských zařízení, se bude tvořit až o letních prázdninách, což znamená červenec, srpen. Dojde tam vlastně de facto k vytvoření parkovacích míst a opravy krytů vozovky a předláždění. Vytvoří se záliv u mateřské školky a realizace by měla být ukončena přibližně ke konci měsíce srpna, počátek měsíce září, což je asi k těm komunikacím vše. Pokud se týká projektu modernizace budovy knihovny a muzea v Bakově nad Jizerou, tento projekt byl připraven z důvodu špatného technického stavu této budovy. Je zde nutná oprava střechy domu a topení, je nevyhovující vnitřní schodiště a dále bychom chtěli umožnit přístup pro imobilní občany a rodiče z kočárky. Také je zde snaha o částečnou obnovu zastaralého interiérového vybavení a zlepšení prostředí a zázemí pro návštěvníky. V průběhu měsíce března 2012 byla zastupitelstvem města přijata dotace. V květnu tohoto roku byla dokončena soutěž na zhotovitele, kterým bude BPBP. A soutěž dosáhla částky 3 687 000. V daném případě se město bude podílet 20%. Stavební práce by měly započít v průběhu měsíce června a bohužel dojde k omezení provozu této budovy. Budeme se snažit, aby to omezení bylo co nejmenší a dojde k němu zřejmě v průběhu měsíce července a srpna. V průběhu letošních prázdnin bude dále opravována střecha hasičské zbrojnice a na podzim bude ještě provedena celková rekonstrukce části ulice Nad Skalkou a já zase poprosím pana místostarostu, aby vás o těchto akcích dále informoval. Tak co se týče hasičské zbrojnice, tak hasičská zbrojnice má již kryt střechy nevyhovující, takže bude změna krytu střešního. Co se týče střechy, bude vyměněna za stejnou střešní krytinu, jako tam je nyní, bude to cembry Dakora. Co se týče ulice Nad Skalkou již byla dříve plánována, že bude zrekonstruována. Je to jedna z nejvíce poškozených ulic v Bakově nad Jizerou. Dojde tam vlastně k celoplošné opravě komunikace, opravě chodníků, obrubníků a bezbarových vjezdů do nemovitostí. Což asi k tomu vše. Já bych se ráda ještě zmínila o postupu prací na městské zeleni, protože se setkáváme s dotazy občanů a někdy i nepochopením zásahu do městské zeleně. Ráda bych zdůraznila, že zásahy do městské zeleně jsou vždy konzultovány v komisi životního prostředí a na radě města a jsou diskutovány s odborníky z oblasti životního prostředí. Park na Mírovém náměstí. V současné době bude provedena realizace další výsadby stromů a keřů a do konce června by měly být umístěny nové odpadkové koše. Park Komenského sady. Zde bude probíhat také drobná výsadba nových stromů a instalace mobiliáře. Lokalita pod Zbábou je velká lokalita, kde samozřejmě dochází k obnově postupně a letos jsme veřejně sázeli stromky opět v rámci realizace dotace Škoda stromky a bylo vysázeno kolem 2000 nových sazenic stromů. Poprosím zase pana místostarostu, pokud nám k této lokalitě řekne více, protože tato lokalita je pod jeho drobnohledem.
Tak co se týče lokality pod Zbábou, lokalita pod Zbábou teďka měla druhou fázi zalesnění lokality pod Zbábou. Je to lokalita specifická, protože to je částečně bývalá skládka, částečně to je záplavové území. Takže s ohledem na záplavové území se letos řešila část, která se třikrát až čtyřikrát do roka zaplavuje. Použili se tam vodomilné stromy, dalo se tam cirka 3000 sazenic olše a 1000 sazenic dubů. Na lokalitě samozřejmě se bude i dále pracovat, bude se lokalita částečně odvodňovat, budou se tam dělat hatě, bude se tam dělat rybníček, chtěli bychom to do budoucna stylizovat jako takový lesopark, takže je to lokalita velice náročná a specifická na podmínky, takže je potřeba na ní dlouhodobě dále pracovat. To vše. Tak poslední takovou aktuální věcí z městské zeleně je park u železniční zastávky, kde byl proveden poměrně velký zásah a všichni jsou velmi netrpěliví, co jsme tam vlastně naplánovali. Po nezbytné vykácení starých a nemocných dřevin jsou v současné době dokončeny terénní úpravy a je objednáno zhotovení opěrných zídek a cestiček. Minulý týden Rada města schválila vypsání soutěže na novou výsadbu. Ta výsadba bude probíhat v etapách, a to z důvodu poměrně velké finanční náročnosti obnovy tohoto parku. Součástí parku samozřejmě bude i umístění městského mobiliáře, tak aby park u železniční zastávky plnil svoji funkci. Současně probíhají ale také jednání se správou železniční dopravní cesty ohledně úklidu železniční zastávky a obnově plotu na perónu a celkové kultivaci tohoto prostředí. K zeleni zřejmě pro danou chvíli všechno. Já bych se velmi ráda ještě zmínila o provozu na volnočasovém areálu, kde opět ne všichni mají dostatečné informace. Ze začátku roku jsme měli problémy s provozem, a to z důvodu havárie čerpadla, a nemohli jsme otevřít veřejné záchody a byly tam umístěny provizorní chemické záchody. Tento stav už je naštěstí napraven a provoz volnočasového areálu může probíhat bez problémů. V současné době na Radě města bude projednávána úprava provozního řádu nejenom celkového areálu, ale také klubovny, která byla v loňském roce dokončena. V souvislosti s touto klubovnou bych ráda požádala zájmové a sportovní organizace, aby neváhali obrátit se na nás, pokud chtějí využívat tuto klubovnu. Ta klubovna není určená pouze pro partnery projektu, pro ně samozřejmě především, ale pokud bude časový prostor, tak klubovna je samozřejmě připravena pro úplně všechny. A nyní poprosím paní tajemnici, aby vám podala informace o veřejné sbírce a o spolupráci s úřadem práce. Děkuji za slovo. Nejdříve tedy ta veřejná sbírka, jistě spousty občanů zaznamenalo v médiích příběh sourozenců Řezáčových. Vlastně po odvysílání reportáže v pořadu Soukromá dramata se na nás začali obracet zájemci, kteří by velmi rádi sourozencům Řezáčovým finančně pomohli. A to vlastně byl ten hlavní popud, proč jsme zřídili veřejnou sbírku. Jsem velmi ráda, že po oznámení záměru konat veřejnou sbírku krajský úřad přistoupil ke schválení té sbírky ve zkrácené lhůtě. Proto vlastně už od pondělka, od 7. května je možné zasílat finanční prostředky na speciálně zřízený bankovní účet pro sourozence Řezáčovi. Obracují se na nás i dárci, kteří by chtěli zprostředkovat přímo kontakt na Nelu a Patrika. Nicméně s ohledem na zachování jejich soukromí, v neposlední řadě samozřejmě i s ohledem na jejich bezpečnost, žádné soukromé kontakty neposkytujeme,
a proto teda vždycky dáváme odkaz teda na ten speciálně zřízený účet. Nicméně ještě bych ráda shrnula, že samozřejmě sourozencům řezáčovým se věnujeme již delší dobu, vlastně po té tragické události, která se stala v loni v létě, a rada města v podstatě okamžitě přijala alespoň základní opatření s tím, že byl teda schválen finanční dar, bylo to ve výši 20 tisíc, který měl teda pokrýt vlastně úplně ty základní potřeby, než budou dále provedeny potřebné záležitosti ve věci sirotčích důchodů a tak dále. Nicméně potom se tedy ukázalo, že dědictví bude pravděpodobně zatíženo velmi dluhy, proto rada města znovu jednala o této situaci, která nastala, a přistoupili jsme tedy k další pomoci a zajistili jsme sourozencům řezáčovým také právní poradenství, finanční poradenství vlastně v oblasti pomáhání, jak řešit dluhové situace a tak dále. Takže nyní všechny tyto věci běží, samozřejmě dědické řízení nějakým způsobem probíhá, a pokud budou zájemci chtít, tak samozřejmě budou velmi rádi, jak jsou rozenci řezáčovi, tak i my, když bude ta veřejná sbírka úspěšná a podaří se na pokrytí těch dluhů získat co nejvyšší částku. Další aktuální věcí z médií je určitě poplatek za svoz komunálního odpadu. Tam bych velmi krátce taky zrekapitulovala. Minulý týden proběhlo v médiích, že v Poslanecké sněmovně došlo ke schválení novely zákona o poplatcích, která vlastně upravuje výši poplatku za provoz systému shromažďování, sběru, přepravy, třídění, využívání a odstraňování komunálních odpadů, tak uvést na pravou míru. Samozřejmě ten poplatek má dvě složky. Za tříděný odpad ta by měla zůstat stejná ve výši 250 korun a ta složka za netříděný odpad by se z původních 250 korun měla navýšit na 750 korun. V současné chvíli je ten zákon u podpisu prezidenta republiky, nicméně očekává se, že každým dnem bude podepsán. Účinnost toho zákona by měla být od 1.1.2013, což ovšem neznamená, že automaticky by to pro občany města Bakov nad Jizerou znamenalo navýšení poplatku. Touto novelou se samozřejmě bude zabývat v prvé řadě rada města a následně bude předloženo zastupitelstvu města, které mimo jiné v rámci odpadové strategie bude tuto věc projednávat. Odpadovou strategii nyní zpracovává odbor životního prostředí a ten samozřejmě bude zapracovávat i tuto novou informaci jako jednu z alternativ. Nicméně konečné slovo o navýšení poplatku bude mít zastupitelstvo města. Jinak ještě v krátkosti, teda my máme poplatek ve městě stanoven ve výši 500 korun a to již od roku 2010. A poslední informací z mé strany je tedy spolupráce s úřadem práce, a to ohledně veřejné služby. Právní institut veřejné služby byl zakotven v zákoně o hmotné nouzi, nicméně v rámci sociální reformy Římská 1 došlo od 1. ledna 2012 k velkým změnám. Jednak teda přišlo organizování veřejné služby z měst a obcí do kompetence úřadu práce a navíc se vlastně tím jakoby postihlo daleko větší okruh osob. Nejedná se nyní pouze o osoby hmotné nouzi, které jsou povinny vykonávat veřejnou službu, ale jedná se v podstatě o kohokoliv dlouhodobě i nezaměstnaného. Rozjíždí se ta spolupráce možná o něco pomaleji, než jsme předpokládali, protože my jsme organizovali veřejnou službu již od května roku 2010 a byli jsme s tím víceméně spokojeni. Určitou přidanou hodnotu to pro město každopádně mělo, byť s tím byly určité organizační starosti. Nyní máme u úřadu práce zažádáno prozatím o 5 osob. Přiděleny byly v současné době 2 osoby, které vykonávají činnost převážně charakteru údržba veřejných prostranství, komunikací a tak dále. Úřad práce samozřejmě chce, aby veřejná služba byla využívaná i v oblasti kulturních zařízení, školských zařízení i některých typů služeb. Nicméně my prozatím
zatím teda zůstáváme u tohoto modelu, toho základního, teda údržba města. Postupně bychom byli rádi, kdybychom tyto osoby mohli využít například třeba i u přechodů jako dozor nebo u železničních přejezdů. Nicméně tam je potřeba trošičku mít ty osoby prověřené, aby byly zaučené, byla prověřena jejich spolehlivost, protože je to dohled nad bezpečností, takže tam také nemůžeme k tomu přechodu postavit kohokoliv. Jak tedy se dále bude vyvíjet situace, uvidíme, protože samozřejmě s tím jsou spojeny personální záležitosti, protože administrativně to není úplně jednoduché zvládnout, stejně tak organizačně rozvést ty osoby na dané lokality a tak dále, takže určitě budeme se snažit najít co nejjednodušší cestu, abychom tento institut vlastně prací, které mohou být pro město přineseny, aniž bychom museli za to hradit nějaké mzdy, tak abychom ho mohli co nejlépe využívat. Tak a já poprosím teď ředitele městské policie, aby vás informoval o činnosti. Takže první záležitostí, které bych se chtěl věnovat, jsou záležitostní veřejného pořádku. V polovině měsíce dubna nám zašla fungovat nová diskotéka v restauraci Na Rychtě na Trenčíně, která teda sebou přinesla veliký problém, kdy před restaurací se shromáždilo několik set návštěvníků a dovnitř jich byla puštěna pouze zhruba polovina. Takže došlo k situaci, kdy pořadatelé nezvládli svoji povinnost zabezpečit veřejný pořádek při konání diskotéky. To nás vedlo k tomu, že jsme svolali schůzku s pořadateli této diskotéky a tam se vlastně dohodly podmínky, za jakých bude diskotéka provozována. Můžu říct, že v posledních třech týdnech, kdy se diskotéka koná dále, ta návštěvnost opadla, zajistili si pořadatelskou službu i před restaurací a v podstatě jsme nezaznamenali žádnou stížnost na narušování veřejného pořádku v okolí restaurace a při odchodu účastníků domů. To byl takový největší, nejpalčivější problém, který uvidíme, jak se bude vyvíjet do budoucna, takže tato diskotéka zůstává dál pod drobnohledem městské policie. Další věc, která nás trápí a které se musíme věnovat, začaly se nám projevovat známky vandalismu na volnočasovém areálu, kdy tady dochází k poškozování stacionáře, nějaké ty lavičky, dochází k poškozování těch stávajících chatek, takže i tam strážníci zvýšili v průběhu tohoto teplého období svůj dohled a budou prováděny častější kontroly. V souvislosti s rekonstrukcí ulic Jungmannova, Palackého a Školní samozřejmě se vyskytly problémy z nekázní našich občanů, kdy odmítají respektovat zátarasy, takže vstupují do staveniště i v průběhu stavby. Takže i zde strážníci provádějí kontroly ve spolupráci s těmi zaměstnanci, pracovníky. Docházelo k tomu, že dokonce chodili nám občané po trati, takže hrozilo další nebezpečí při železniční dopravě. I tam jsme se tomu věnovali, teda strážníci upozorňovali občany, že nemůžou porušovat tímto způsobem zákon. V souvislosti s dopravou, myslím si, že to je problém, který pálí všechna města nebo všechny obce v republice. Řidiči nejsou ochotní nebo nejsou schopni akceptovat dopravní značení, takže i tady v Bakově se nás to týká. Když přes půl roku máme na Mírovém náměstí před městským úřadem jednosměrnou komunikaci a občané neustále jezdí v protisměru, takže i zde strážníci mají neustále co dělat. Další místa v dopravě, která nás trápí, jsou místa okolo obchodních center, jako je Flora, prodejna zahradnictví, Galaxie, vlastně kulturní klub. V jeho okolí ulice 5. května, Boleslavská, Boženy Němcové, neustále strážníci řeší problém parkování, neukázněnost našich řidičů. V těchto místech se přistoupilo k umístění dopravního značení nového. Zase je problém, že řidiči neakceptují a stále parkují v těchto místech, takže i zde strážníci
neustále musí provádět namátkové kontroly, namátkový dohled. Co trápí asi všechna města, je rychlost vozidel projíždějících, a i přesto, že v Bakově a ve všech spádových obcích jsou umístěny, nebo skoro ve všech jsou umístěny stacionární radary s orientačním měřením, tak i pod těmito radary řidiči porušují rychlost v jízdě, což nám prokázala dubnová akce bezpečnostní, kdy v týdnu, v těch 5 dnech měření bylo zjištěno 31 přestupků, kdy řidiči porušili zákonem stanovenou rychlost 50 km/h. K tomu bych jen dodal, že dokonce jeden z řidičů se nám obcí Podhrádí prořítil nebo řítil rychlostí 86 km/h, což si myslím, že už je napováženou. A i když na kraji obce je stacionární radar, který ho upozornil na jeho stanovenou rychlost, nebo na jeho okamžitou rychlost, tak přesto neubral z plynu. Takže tato zjištěná data a fakta nás vedou k tomu, že tyto dopravní bezpečnostní akce budou opakovány i nadále, a minimálně jedna akce, ještě nevíme termín, bude do prázdnin. To by asi bylo ode mě k práci městské policie pro zatím vše. Já děkuji tolik z naší strany. Pokud máte nějaké dotazy, tak prosím. Já bych se chtěla zeptat pana místostarosty. Vy jste hovořil o tom, že v ulici Škodolní dojde k předláždění po té opravě letní. Ano. Předláždění, já mám ale informace, že by tam měl být asfaltový povrch, takže jak to bude? Ne, ulice Školní bude mít jenom lokální výpravy, co se týče nějakým způsobem, kde jsou propady. Pak se tam bude vyosobat malinko chodník, takže chodník, který teďka nyní je jakoby u toho parčíku, Bakováci budou vědět, u ředitelského vchodu, tak ten vlastně de facto přejde částečně do toho parku a ta komunikace se lehce vyosí, aby se mohl vytvořit záliv u mateřské školky. Ale kryt vozovky zůstane v zádlažbě. Ten se měnit nebude. Vlastně de facto jediná změna tam bude částečně v ulici Palackého, protože nyní do křižovatky v ulici Palackého je kus zádlažby a asfalt bude končit vlastně na přechodu pro chodce, který je vlastně z ulice Školní vlastně do objektu mateřské školky. Děkuji. Prosím. Tak se ta paní tajemnice, jak jsme mluvili o těch nezaměstnaných, plánujete zvýšit ten počet na těch 5? Určitě, vlastně my jsme připraveni těch 5 už nyní zapojit do práce technické čety, nicméně ještě nám nebyly přiřazeni. Maličko ten systém ještě asi není úplně zaběhlý ze strany toho úřadu práce, nevím, jestli možná je třeba problém se zdravotními prohlídkami, nevím, kde je ten zádrhel, nicméně požadavek na 5 osob tam je. Do současné chvíle se nám přihlásily pouze 2 osoby. Nicméně jsme připraveni v současné době mít práci pro 5 osob. A to využití bude přímo tady ve městě nebo i v těch příměstských? No samozřejmě, když mluvím o městě, tak automaticky už beru i to, že by se jednalo i o všechny místní části, například Podhradí, tam je zrovna aktuální situace, že bychom chtěli čistit příkop, protože když jsou velké deště nebo v zimě, tak tam jsou vlastně problémy s tím velké, takže konkrétně třeba na tuto akci bychom už byli co nejraději, abychom ty osoby měli, protože není v možnostech technické čety opravdu obstarat úplně všechno po tom městě, takže za tu výpomoc od úřadu práce budeme určitě velmi rádi. A zatím ty 2 osoby, můžete říct aspoň zhruba věk? Věkově se to pohybuje různě, každopádně v současné době tady máme 2 muže a věk je kolem, teďka bych někomu neublížila, nevím, 40 až 50. 40. Tak. Já bych se ještě zeptala k té zeleně, tady se mi dalo o ty 2 smrky, nebo ten smrk nějaký, protože jsem měla jako kázat, tak bych se chtěla jenom zeptat, jestli teda v tom došlo k nějakému postupu, jestli teda opravdu ten smrk pokázat, nebo jestli ho budete mít i příští rok na Vánoce. Tak pokud se týká další budoucnosti našeho vánočního stromu na náměstí, tak zatím nedokážu říct, zda tady bude i na příští Vánoce nebo ne. Zastupitelstvo města poté, co jsme tuto věc podali k rozhodnutí, tak si vyžádalo další 2 dendrologické posudky. Já ty posudky už dneska mám v kanceláři, ale myslím si, že zastupitelé z nich nebudou šťastní, protože ten dendrologický posudek neřekne, pokácejte nebo nechte stát. V každém případě ne na
zastupitelstvu 16., protože já jsem skutečně ty dendrologické posudky dostala, teď materiály už odcházely minulý týden, tak na tom dalším zastupitelstvu červnovém budeme o této věci dále jednat a zastupitelé musí prostě najít schodu a domluvit se na tom, jestli ten strom tady bude stát. Já jenom, abyste rozuměli, ten první dendrologický posudek ve svém závěru říká, tento strom není havarijní, nicméně jeho provozní bezpečnost je snížená. Proto je nutno zabývat se vlastně tím, zda by tady měl být ještě nadále, zda plní svoji estetickou funkci a zda není provozu nebezpečný. Jsme na veřejném prostranství, na náměstí, kde kumulace lidí je poměrně značná a nikdo určitě nechce, aby tento strom byl do budoucna nebezpečný. Ale jak říkám, tato věc, protože je to specifická záležitost, bude předmětem jednání zastupitelstva města. Já bych se ptala paní tajemnice ještě krátce. Spolupracujete i třeba s mediační a probační službou, která zase vlastně poskytuje lidi, kteří jsou odsouzení nebo mají nařízenou nějakou obecnou bezpečnou práci? Tak, samozřejmě spolupracujeme i s mediační a probační službou, výkon trestu obecně prospěšných prací umožňujeme, nicméně primárně občanům města Bakov nad Jizerou. Samozřejmě někdy je to přínos, někdy je to více starostí, protože samozřejmě jedná se o osoby trestané, nemůžeme jim svěřit jakoukoliv práci, nemůžeme jim teda bohužel svěřit ani jakoukoliv techniku. Takže třeba v loňském roce jsme měli výbornou zkušenost, byla tady osoba, která čistila lokalitu pod Zbábou a to byla osoba natolik pracovitá, že si trest odpracovala asi během měsíce a dokonce jsme dotyčnému tady ještě pak poskytli brigádu asi na další měsíc, protože byla vlastně velmi dobrá zkušenost. Teďka tady zase na druhou stranu máme osobu mladíka, se kterým je ta spolupráce velmi nešťastná, protože často slíbí, že přijde a pak prostě nedorazí. Takže spolupracujeme, nicméně ta zkušenost je někdy lepší, někdy horší. A v současné době je tady ten jeden mladík? V současné době jeden, ano. Můžu ještě na pana Koníčku? Já bych se ptala, vy jste zmínil, že řidiči nedodržují ta parkovací místa, nebo spíš, že tam teda parkovací místa nejsou, to je Galaxie a auto, to je Flory. Můžeme zmínit, kde teda mohou zaparkovat ty lidi, kteří jdou do Květinářský třeba chtějí? Samozřejmě parkovací místa jsou na hlavní komunikaci, jsou i na té ulici Boleslavské, samozřejmě jsou parkovací místa i v ulici Boženy Němcové a dokonce u zahradního centra je vybudováno parkoviště, které teda je otevřeno pro veřejnost, to si zbudoval majitel na své náklady, aby zpřístupnil v podstatě celou tu lokalitu nebo celou tu prodejnu svým zákazníkům. Je tam i dostatek parkovacích míst před danou lokalitou, ale nejde o to, že není kde parkovat, ale spíš jde o to, že řidiči nechtějí zaparkovat o 200 metrů dál, ale chtějí si parkovat přímo před sportovním centrem nebo přímo před tím obchodním centrem. Děkuji. A ještě jeden dotaz k těm lidem. Říkal jste, že tam, kde se nyní pracuje v těch ulicích, takže lidé si zkracují cestu, že nedodržují vlastně to, aby to obešli. Pokutujete je a nebo je pouze upozorňujete? Nepokutujeme, upozorňujeme na to, že porušují stavební uzávěru, takže víceméně je to formou upozornění na přestupek, na nedostatek. Protože myslíme si, že upozornění kolikrát daleko, daleko lepší než nějaké řešení pokutou v daném případě. Jenom dotaz, vy tady nemáte kamerový systém? Ne, bohužel ne. Tak tady už se debatovalo několikrát o zřízení kamerového systému, nicméně vzhledem k tomu, že bezpečnostní otázky v Bakově nad Jizerou nemohou v daném roce přesáhnout více než 2 miliony, respektive 2,5 milionu v současné době, tak pořád se nemůžeme dostat k tomu, že bychom tento kamerový systém zřídili. Debatovalo se o tom, zda je účinný nebo není účinný a samozřejmě sledujeme také dotace, protože pokud by se objevila dotace, tak by určitě stálo alespoň několik kamer za to, aby byly instalovány. Ano, přesně tak. Přesně tak. Stejně tak jako náměstí, určitě v daném případě.
minimálně vlastně kvůli monitoringu, neříkám, že bychom tam přímo někoho chytili za ruku, protože nemáme stálou službu městské policie a nemůžeme vyhodnocovat hned okamžitě.